Zdravím, dneska mám další tip pro vás, to je film Dokud nás svatba nerozdělí. Francouzský film, musím říct, Francouzi to umí. Co se týká komedie, Francouzi to nejlepší. Příběh na tento film je jeden pár chce svatbu, ale všechno chce být svatby luxusní, nejlepší. A pro nám zámek, je to 200 let starý zámek, 17 století zámek. Nejlepší, nejdražší catering, DJ, svatba, koncert, cokoliv a jídlo, všechno. Ten pán chce ukázat, jak miluje svou manželku, jak ji má rád, tak pro ní chce ukázat lítat na balon. To je luxusní část, to je fakt super. Na tento film, jak ukázal, jak je velká sranda. Oni řešili detaily a každý detail vám to udělá radost. Jako já neumím francouzský a nejsem Čech, tak mám problém se číst titulky. Ale stejný jsem to, jako polku určitě jsem rozuměl tento film a jsem smál. A občas se stalo, je celý sál stál a jsem vůbec nerozuměl. Tak kdybyste se umíte francouzský nebo můžete číst titulky, tak to musíte jít na tento film. Vás doporučuji, neboj se, neutratíte peníze. Udělá vám radost, budete mít dobrou náladu. Já jsem si byl s přátelama a všichni jsme chtěli jít zase na tento film. Proto je jedenkrát člověk se nechytne ten vtipy. Tak jedenkrát to určitě stojí. Hrsi nejsou moc známí, výrazný, ale musím říct, každý herec tam hrál dobře. A hlavně mi se líbilo tam se ukázali Černoši, Itala, Pakistáne, Sri Lančan a nějaký jiný aziatský. Všichni nádory, takový guláš pěkný, atmosféra. A je to je film, 24 hodinový film, jako během den začíná a pak je to jako celý večer, svatba končí, film končí. To je 24 hodinový film. Luxusný. Je to byl ohled od Asefa. Zase brzo se uvidíme. Zatím mějte se hezky.